Krásný dobrý večer, vážení přátelé, zdraví vás Suene a vítám vás u dnešního večerního vysílání. A dneska to mám Václava. Ahoj. Ahoj. Vítej zpátky tady ve studiu po, bych řekl, několika letech, protože kdo si pamatujete, tak jsme tady s Václavem vysílali ještě ve spolupráci. 10 dílů dokonce. 10 dílů ve spolupráci s Robertem Bernatovičem. A ten se teď nějak udělal pro sebe, ale přejme mu to, že vysílá snad každý den. A tak možná třeba někdy zase nás navštíví a minimálně na konferenci určitě. To vím. Určitě to jako rád přijede, poněvadž Česko má velice rád. A jak mi velmi si živě ho vybavuje, jak takhle stál proti mě a říkal, we are family, jsme rodina. Když se mě ptal, když jsme se bavili, jako jestli příště zase, a říká, hele, já mu říkám, patříš k inventáři, a ne, k inventáři, já jsem rodina, jsme součást rodiny. No, tak ty patříš taky k nám. Já děkuji, ano. Jsem velmi rád, že spolu takhle tvoříme obsah pro naše diváky. No a vlastně na konferenci jsi mě oslovil s myšlenkou, že by bylo zajímavé ve stylu jiných prezentací, které tady vidíš na YouTube kanálu, vlastně možná oprášit některé tvé starší prezentace, ale podívat se na to novým pohledem. No, těch prezentací za svůj poměrně dost dlouhý život mám už hodně za sebou a vzhledem k tomu, že jsem se narodil první polovině minulého století, tak a to ani nebudu všechno říkat, ale to téma, na který dneska jdeme, je velice zajímavé a začalo hodně dávno a už je trošku jinak teď a myslím si, že je velice vhodné to zase osvěžit. Možná, než odhalíme prezentaci, pojďme zaspomínat, kdy vlastně jako české nebo československé publikum mělo možnost vůbec se dotknout příběhu Billyho Mayera a jako vidět něco, jako cokoliv, co s tím souvisí. Jo? No, určitě to bylo už před převratem, když to řeknu takhle. Protože záhadologové se samozřejmě o UFO zajímali a byla to pořád možná je jedna z největších záhad, která tady existuje. Ale to, co se stalo už v roce 1990, to já tady ukážu jednu knihu, která se objevila už v červnu 1990. Jsou to UFO kontakty od Michaela Hazemana. A v téhleté knížce ta pro nás byla určitým šokem, protože tenkrát za socialismu nebyly tyto informace zcela běžné. Možná si teď jako říkáte, je, to znám, to mám někde v knihovně, víš, jako založený. Nebo tím podpírám knihovnu, ale vlastně já jsem to říkal tady tobě před vysíláním a já si na to vzpomínám, když mi to rodiče přinesli
A já jsem vlastně byl jako kluk, který jako v té době jako, že jo, nutili mu Foglara, nutili mu Verneovky a moc to nebavilo. Přinesli mi tady UFO a říkám, okamžitě jsem to začal číst a luštit a říkám, tyjo, co to je, kde se to tady bere? Protože to byl přesně velký boom, konec konců, ono je v tom spoustu fotek, který jsou, jsme se říkali, do dneška se dá říct, že asi jedny z nejkvalitnějších fotografií dokumentující případy pozorování a setkání. A z celého světa. Jo, a z celého světa, že jo. No. Takže tohleto, když než spustíme tu prezentaci, tak je zajímavé, jak se třeba Hezeman tady vyrovnává s Billym Mayerem. Tady má třeba těsně před tím příspěvkem několik stránek o peruánském kontaktérovi, proto jsem se tě ptal, jestli jsi ho tam náhodou nepotkal. Který se kontaktoval s plejáďankou Rama. Potom tady je další několik stran o Fredu Bellovi, který se kontaktoval s plejáďankou a dokonce stejnou jako byli, to znamená Semjase. Mm-hmm. A Hezeman samozřejmě Billyho Mayera nemohl minout, ale věnoval mu jenom dva odstavce. A zdůrazněje to, proč jenom dva odstavce? Protože už tehdy Mayer popíral pravost kontaktu jak Freda Bella, tak peruánského kontaktéra Charlesa Silvu. Chceš říct, že jak si se neshodli v tom, že i když bylo řečeno, že se kontaktovali s plejáďany, tak Billy mi řekl, ale jenom ty moje kontakty jsou ty pravé. Ano, k tomu se dostaneme samozřejmě, jasně. Ale je to tak. A proto Hezeman sice ho neminul, ale věnoval mu jenom dva odstavce. Ale dost už o Hezemanovi, který byl velice populární v těch 90. letech a opravdu teda spíš po roce 1990. Díky a opravdu to asi často byl. Jo. A vlastně asi ta knížka tomu hodně napomohla. A tohle ukážem. To už máme v prezentaci. To už máš v prezentaci. Dobrý, to takže, jenom máme, jestli můžeme přejít do prezentace, takže my se uskromníme v prostoru, aby vy jste pořádně věděli to, co máme nad sebou a může se do toho pustit. Takže tady vidíte Billy Mayer, jediný kontaktér, ale s otazníčkem na konci. To větší kolečko tě poprosím. Jasně. A tady už máme další knihu z té série, která vyšla hned poté, kniha UFO a přece létají, podle toho je název té dnešní prezentace, kterou jste byli pozváni. A tato kniha je dostupná v knihovnách a všechny fotky, které dneska uvidíte, tak právě jsou z této knihy, kterou se psal Guido Mosbrugger, a byla to vlastně první velice podrobná kniha o Billym Mayerovi. Takže o kom tady vlastně mluvíme? Billy Eduard Albert Mayer, někdy také UFO Billy, a je to tenhle ten člověk s výrazným vousem, kam se za tím hrabou ty moje vousy. Nespíš to tak střívat. No, tak on je o něco starší, teda o 9 let, nedávno měl 87. narozeniny, jestli se nepletu. A je to impozantní postava v každém případě. Podívejme se, jak šel ten jeho život. On Billy se nazývá až od 27. roku svého života a nás tvrdí, že byl kontaktér s plejáďany, ale především s plejárany. To si musíme vysvětlit.
Protože tady máme třeba tu skupinu hvězdnou Plejád. Říká se jim také někdy 7 sester, ale když počítáte, tak oni jich vlastně 9. Tady vidíte něco, čemu se říká duch Plejád. Takhle vypadají z Hubbleova teleskopu, poněkud rozmazaně, ale právě Billy Meyer tvrdí, že ty odkud pochází Plejárně, tady je vidíme, teda v kresbách samozřejmě, poněvadž to focení tenkrát ani dneska vlastně neprobíhá, jenom nákresy. A on prostě říká, že Plejáry jsou za Plejádami a že je nemůžeme od nás vidět. Aha. Takže hlavní kontaktér v jeho mládí byl Plejáran Svat. Který je vlevo nahoře. To je vlevo nahoře. Zkusím udělat. To je on. Prosím, na pravé straně. Ano, na pravé straně, to je tady. Takový jako dobromyslný vousatý stařec. A když začal dospívat Billy Meyer, tak přišla Timeřanka Asket, která mu dávala informace a dokonce ho brala na některé cesty. A to hlavní, co začalo, bylo s touto Plejárankou Semjase. To si pamatuju, že se o ní hodně mluvilo v kontextu s Billy Meyer. Proto je zajímavé, že Fred Bell jako další kontaktér se také kontaktoval s Plejárankou Semjase. Může to být schoda a nemusí. Byli v každém případě tvrdí, že to schoda není a že jenom on má ty kontakty s Plejárany. Do dneška vlastně se kontaktuje s Plejáranem Ptahem a s Plejáranem Kvecalem, ale jsou to ty hlavní postavy, jejich už za ty leta mnohem víc. Přeskočíme to mládí a vrhneme se na dobu, kdy bylo Billymu 38 let, kdy ta jeho mise začíná. Takhle vypadal tehdy. Já vím, že už je to hodně dávno, poněvadž to se odehrávalo 75, 76, 77, 78 a to ještě mnozí z pozorujících nás dneska ještě nežili. Já se k ním hlásím. Já už jsem tehdy žil, ale nicméně o Figu a o Billy Meyerovi jsem tehdy informace neměl. V roce 78 právě se objevuje tahleta značka Figu, neboli Freie Interessgemeinschaft für Grenze und Geisteswissenschaften und Ufologie Studien. To je ta zkratka Figu. A tohleto, co tady máme. Prosím tě, na pravé obrazovce, aby to viděli diváci. Děkuju. Já se pořád s tímhle, dobře, já se s tím osvojím. Takže to je ta farma, můžeme to nazvat farma, ale středisko. Je to svobodné, po překladu z němčiny, svobodné zájmové společenství pro hraniční a duchovní vědy a ufologická studia. Tohleto středisko je v Hinwilu ve Švýcarsku nedaleko od Hinwilu je
Šmidrity, taková vesnička, a tahle ta farma vlastně je v Hinterschmidrity, takže na opuštěném konci téhleté malé vesničky. A je to nevýdělečné sdružení s centrem ve Švýcarsku. Můžu? No, jistě. Otázku? Hele, jak to bylo v 70. letech vlastně s fenoménem ufologie, když se říkala asi ufologie, vzhledem tomu, že internet žádný nebyl, všechno šlo maximálně knížky nějaký, nebo možná nějaký nový článek, nevím, jestli vycházely časopisy. Jak vlastně v té době se lidi mohli dozvědět o tomhle fenoménu, obecně asi ufologie, prostě v kontextu toho, že by někdo mohl přijít a říct, no jo, prostě, já nevím, dneska bych řekl, přečetl si článek na internetu a řekne, už ho unášej mimozemštěny, víš? No tehdy o internetu jsme neměli ani tušení, ale je pravda, že v roce 68, už před rokem 68, začal Ludvík Souček publikovat nějaké science fiction knihy, dokonce i pro děti. Cesta slepých ptáků, to je známý titul. Posléze se mu podařilo přeložit prvotinu Richa von Denikena. To Vzpomínky na budoucnost. A to už vyšlo po obsazení Československa tehdejší Rudou armádou. A to opravdu... Tam už některé informace byly. Potom bych ještě zmínil snad publikaci Bergiera, které vyšly také tehdy. No ale potom tahleta studnice skončila a znovu se obnovila až po roce 90. Můžeme vlastně zmínit, že Švýcarsko, konec konců to je domovina i Ericha von Denikena, jestli to říkám správně. Tak, no. Takže teoreticky bychom mohli říct, že tadyhle byly četl některé tituly Ericha von Denikena, ale s tím to nechci jako hanit, jenom vlastně dát do kontextu to, že ta možnost by tu byla, kdyby někdo chtěl, jo? Ať jsme fér. Já jsem samozřejmě velký obdivovatel a sběratel knih Ericha von Denikena, mám jich doma přes 50 a tím skutečně skoro všechny už byly přeloženy do češtiny. Já mám i v polštině, i v některých dalších jazycích tyhle ty knížky. A pokud jde o Švýcarsko, to nad tím se můžeme zamyslet, protože nejen Billy Mayer, nejen Erich von Deniken, ale je tam jistý člověk, který se jmenuje Baumann. A ten v Lindenu, což je taky Švýcarsko, má určitý společenství, které údajně vlastní jím sestrojené stroje na volnou energii, kterým se říká testatika. Protože já už za ty svoje leta bádání jsem se seznámil s mnoha věcmi, tak testatiku také znám, aspoň zhruba. A nedá se říct, že ji někdo sestavil, zatím ne, aspoň o tom není nic známo, ale v tom Lindenu prostě jim běží dva stroje, pořád ještě, ale vraťme se k Billy Mayerovi. O Švýcarsku, já jsem tam byl často, takže o Švýcarsku bych mohl povídat dlouho. Ale určitě, víš, šlo mi o to jako nahlédnout to, jestli v té době člověk měl možnost, jako dokoliv, myslím, jenom Billy Mayer, se dostat nějakým informacím, které by byly buď pro nebo proti, víš, jako nějak by to mohli relativizovat, protože samozřejmě to, co se chystáš vyprávět, je jako wow. Jo. No, zvláště, když se podíváme na fyzické důkazy. Přesně třeba. Jo, což je jaký velký ano, tému. Mohl se setkat s něčím takovým, ale vezměme v úvahu, že Billy Mayer
Majer přináší určité fyzické důkazy, kdežto Erich von Däniken dobře píše o fyzických důkazech, ano, ale nepřináší je. Takže podívejme se na fyzické důkazy těch 1200 Majerových fotografií UFO. Dneska se na to díváme jako trošku s úsměvem, protože jak... To mám za jedno odpoledne. Jak filmy, tak fotografie, tak prosím vás, ty dneska umělá inteligence umí vytvořit bez nějakých větších problémů. Ale vezměme v úvahu, že tenkrát, když Billy Mayer zakládal Figu, tak měl pouze jednu ruku, a to pravou, díky bohu pravou, tedy, protože je pravák. A tenkrát ty fotky se dělaly na analogových fotografických aparátech a musely se vyvolávat v laboratořích. Takže tenkrát to nebylo tak jednoduché, jako si udělat nějakou fotku. Fotku prostě teď mobilem každou chvíli. Jak říkáš, 1200 fotek, to já mám za den. Jinými slovy ještě můžem jako zmínit, že vlastně jako natrikovat v analogovém světě fotografie, ne, že by to nešlo, samozřejmě. Podívejte se na některé snímky z NASA, ty jsou na to experti, ale ale že to nebylo tak jednoduché, aby se jako řekl, tak já vám tady vyrobím 1200 fotografií a bude to našvindlovaný. Jo? A zvláště, jak ty říkáš, prostě ještě, aby to dělal člověk s nějakým handicapem. Jo? Čímž neříkám, že to není možný, ale prostě říkám, že to není taková, jak ty si poznamenal. A v té době asi, dneska už by to asi šlo lépe, ale v té době asi na to byly potřebné skutečně ohromná studia a ohromné laboratoře. Vznikaly science fiction filmy už tehdy. No jasně, takže konec konců blízká setkání. Ale viděli jste tu farmu, nakonec můžu ještě jednou ukázat. Tady opravdu žádné studio filmové není. No, takže kdyby to byly jenom ty fotky a filmy, ale byly to i zvukové záznamy kosmických lodí a dokonce kovové vzorky mimozemských kovů. A to vše z let 75 až 79. Prošlo to nějakýma laboratorními testy? Ano, prošlo to laboratorními testy. A podívejme se na to, ty nejlepší snímky létajících disků na světě, který za chvíli si ukážeme, jich pár z té knihy a přece létají, tak jsou ze 70. let 20. století. Když to porovnáte s tím, co teď publikuje NASA, tak je to skoro směšné, teda, to, co jo, oni dávají. Což jo. Mi připomnělo, že teď to nebyla teda NASA, už jsem to tady vysvětloval, nebo omlouval jsem to použil v prezentaci o Marsu, tak nějaká soukromá společnost se pokusila přistát na měsíci, ano, ale ty fotografie... Trošku jim to spadlo, no. Který tedy jako kolují po internetu, tak jsou ve velmi žalostném stavu. Jo? A jak kdysi poznamenal už Richard C. Hoagland, i váš mobil by fotil líp. No právě. Tak mohli tam dát takovou kameru, která je na mobilu, že jo? Protože dneska už máme lepší kamery, než ukazují tyhle ty snímky třeba z měsíce teď naposledy. Ale pojďme se podívat, co se tedy děje s těmi snímky. No. Jasné snímky technicky vysoké kvality, jasné, ostré, falzifikace formou počítačových triků vyloučena. V té době určitě, protože se bavíme, znovu připomenem, 70. let, teda 20. století, kdo měl v té době počítač, který by uměl počítat grafiku. Takže já jsem absolvoval technickou kybernetiku k roce 1970. Takže ty bys o tom něco měl vědět. Já bych o tom skutečně mohl něco vědět, protože
tenkrát ty, to, co máme dneska v běžném mobilu, tak to tenkrát bylo laboratorní zařízení, které naplňovalo jednu místnost a na tom dělat nějaké triky to prostě možné nebylo. A zvláště ne pro soukromou osobu, jako byl Billy Mayer. Mm-hmm. Jako ho tady vidíme, ukazuje určitý kámen, k tomu se ještě vrátíme. No, takže a vezměme taky v úvahu, že Billy má jenom jednu ruku. To jsme říkali, ano. Tady vidíme některé snímky. Jedna z lodí z Plejád. Tady vidíme Semyasinu loď, to je velmi proslulý snímek. Tady vidíme nejen jednu, ale i dvě lodě. To bylo tehdy naprosto nevídané. Teď už samozřejmě těch snímků je víc, kde se objevuje víc teda vesmírných lodí. Oni tomu říkají paprskové lodě, jenom aby jsme věděli. A tady je to nejzajímavější, co jeho snímky přinesly. To je takzvaná dortová loď. Vidíte, že připomíná jakýsi svatební dort, proto se tomu tak říká. Na filmech, který nepromítneme dneska, ale který si každý může najít, nepromítneme je proto, že jsou na to autorská práva, tak tahleta loď okolo té jedle létá dokola. Takže to vám doporučuji si někde najít. To existuje na to video? Super, podívám se. Tady je dortová loď v porovnání s autem. Musím říct, že mi tenhle snímek, když jsem to někomu ukazoval, tak mi vytýkal, že to je ozdoby z vánočního stromečku. Já vím, jako. Já tyhle ty všechny věci znám. Vidíte, že ta technika, kterou jsem přilétávali, se vyvíjela. Vidíte, že tady ta dortová loď není třeba, kdežto tady poté už je. Co se týče, když se podíváš na tu fotografii, jako vždycky jsem přemýšlel nad vlastně jako těma rozměrama, jo? Že bylo takový jako problematický říct, jako jak je ta loď velká vůči tomu prostoru, jo, že by si třeba řekl, porovnám to s autem, ale vlastně ty vzdálenosti v těch snímcích nejsou úplně jako jednoznačný. Takže říct, jako bylo to velký tolik a tolik, že bys to třeba porovnal s informací, kterou Billy Mayer, nevím, jestli to někde zmínil, ale předpokládám. Zmínil. Mají průměr asi 7 metrů. Jasně. Takže dobře, budeme uvažovat. Pro jednu osobu samozřejmě. Jo. Což oni ty lodě dokážou, aspoň nevím, jak tyhle, ale obecně se má za to, nebo obecně se říká, že ono to má nějakou velikost pro nás, jako opticky, ale vstoupíš do toho, je v tom třeba celý. Může se to stát, ano. Celý, jako několik pater, že tam je vlastně ohnutá perspektiva, nebo jak to říct, ohnutá realita, protože jsou ty Billy Mayer v těchto lodích létal, tak jak říká, Takže je tam určitě místo nejméně pro jednu další osobu. No, ale mohli bychom těmi fotografiemi naplnit vlastně celou tuto prezentaci, ale to není to, čím bychom se chtěli zabývat. Ty fotografie v roce 78 byly důkladně zkoumány. Wendell Stevens, to je takový senior a nestor americké ufologie pod mikroskopem, mikrodenzitometr, žádná dvojí expozice, žádné použití modílků. Nejedná se o počítačovou animaci. Závěr z roku 1978. Počítačová animace v roce 78, tak to jedině možná Spielberg by se mohl dovolit, víš? No ale on tehdy ještě nenatáčel až tak dobré filmy, jako Blízká setkání třetího stupně. Jimmy Diletoso píše, že to je člověk z NASA a ten se k tomu taky nějak vyjadřoval. Taky se vyjadřoval. Bob Post, Michael Mellon. No, některý jména známe, některý ne, jako je
fyzik Neil Davis a podobně. Wendell Stevens vedl tu výpravu, která se objevila ve Figu. Tady vidíte příchod. Tohle už jsou asi moje vlastní fotky. Příchod do Figu. Tady se zaměřím, prosím vás, na tohleto. My, když jsem byl ve studijní skupině české Figu, tak proč to sem dávám, tu fotku, vám bude hned zřejmé. Museli jsme čistit tenhle ten štěrk od rostlinek a rovnat tohleto dřevo. Vždycky, když jsme tam na tu určitou dobu přijeli do Figu. Ale rádi jsme to dělali tehdy. No a jak je to dneska? No, tak ty videozáznamy, fotky, to už neberem. Proto se spíš usmíváme nad tím, co nám NASA nebo další vesmírné agentury pouští. Prostě mohli by mít poněkud lepší snímky, než nám ukazujou. V roce 2005, to vidíte tady, 2005, neúspěšný pokus o vytvoření napodobenin Meyerových fotografií. Aha. Jo, to už, ale pozor, to už byl 2005. Takže někdo zkusil, jestli by se to dalo sfalšovat. Ano, přesně. To znamená, nešlo o to jako a priori sfalšovat, ale pokus o to, jestli by to vůbec bylo možné. A došly tyhle ty napodobeniny od pana Anthony Whartona z Velké Británie, vůbec nebyly předloženy na testy odborníkům, protože bylo jasné, že se od Meyerových fotek velice liší. A když potom přejdeme k filmu z fotek, mm-hmm. no tak falzifikace filmu, tak tam je nutná profesionální počítačová animovaná grafika, kterou by si dneska, dejme tomu, ty dokázal, nebo Petr Wachler dokázal samozřejmě udělat, ale to tehdy Billy Meyer teda dělat určitě nemohl. Mm-hmm. Tohleto tady vedle, to už jsou zase snímky z Figu, jsou to určité takové pomníky, které tam mají, které jim vystavili různí příznivci. A je to docela zajímavé, když přijíždíte. Tady máte další takový pomník. Koukám, že tam spousta létajících talířů. Ano. A spousta hvězdiček. Jo, takže ty materiální důkazy, který Beam nebo byly, které předložil, tak ten 8 mm film z osmičky kamery mm-hmm. létajících disků byl zkoumán japonským týmem, zvukové nahrávky zase zkoumal nějaký zvukový inženýr, vzorky kovu zkoumal Marcel Vogel z IBM. To všechno hovořilo ve prospěch Billyho Meyera. Švýcarská radarová kontrola dokonce připustila přes 200 radarových pozorování UFO. V té době, kdy to se to dělo bylo? Ne, později, 93 až 95. Aha. Ale tam v té oblasti, kde má Billy do dneška své kontakty, takže něco tam přilétává do dnes. Jasně. Tenkrát to potvrdili. No a jsou svědecké výpovědi, že jo, budem se věnovat i těm informacím přestihu a už nemluvíme vůbec o těch nepřímých důkazech. Takže podívejme se dál. Nikdo z Česka žádné analýzy nikdy neprováděl. Jo. Jo, nechal je provést Wendell Stevens na svoje vlastní náklady v roce 78. Japonská televize Nippon 78-79. Žádné pochyby o snímcích, filmech a vzorcích jsou pravé. Tady vidíme další takový pomníček, který stojí na území té farmy. Mm-hmm.
Takže a položme si otázku, jestli ten případ Beam nebo byl jeho případ je jenom o UFO. Velmi, ano, takže kladu otázku, je to vlastně jenom, co všechno to vlastně zahrňuje. Nejenom vlastně pozorování, nejenom setkání, ještě něco dalšího? Ano, dostaneme se k tomu. To UFO vlastně byly, zmiňuje jenom jako špičku ledovce. Jako Kolumbus přeci, když objevil, takzvaně objevil Ameriku, tak to nebylo o Nině, Pintě a Santa Marii, těch jeho lodí, s kterýma tam dojel. To byly jenom lodě. A napřed si řekněme, o čem ten případ Beam není. Není to o uctívání UFO, není to o uctívání nějakých vesmírných bratrů nebo duchovních mistrů, svatých, spasitelů, charismatických vůdců, nic takového. Tady vidíte, první Billyho kniha vyšla ve slovenštině, teď je tedy i v češtině, a Ríša Lunter ji dokázal přeložit, on je takový samostatný střelec na Slovensku. A tady už vidíte, čím se zabývá Billy. Dozvíte se nejen o psychice, ale o lidské evoluci, duchovním vývoji a psychice člověka jako takové. Dá se říct, že se to vlastně to téma dotýká vlastně nějaký osobnostního rozvoje, spirituality? Přesně tak. To je asi to hlavní. A to ještě několikrát budeme říkat. Když to se pokusíme nějak shrnout, ačkoliv to je poměrně dost těžké ke shrnutí, když si vemete, že od 28.1.75 do 13.2. tři neděle tomu byly 878 oficiálních kontaktů, ze kterých má zprávy kontaktní, jsou očíslované, podrobně sepsané. A to už je prostě halda, kterou si těžko asi dovedeme představit. Aha. A jsou to nejen z Plejárany, jak říkáme, ale i z jejich federací. Ty zprávy jsou dostupné pro každého. Jsou dokonce publikace kontaktní knihy. V němčině teď jsou i některé v češtině, k tomu se ještě dostaneme. Ty kontakty z Plejárany byly pořád provozuje. Jak vidíte, 13.2. zatím poslední kontakt v češtině popsaný. V češtině. A když mluvíš o kontaktech, bavíme se pořád v úrovni fyzických kontaktů? Ano, toto jsou fyzické kontakty, které už nejsou v těch lodích, které jsme si ukazovali před chvílí, ale už jsou přímo u Billyho Mayera na té farmě v jeho. A když mluvíme o fyzickém, to znamená, že Billy Mayer, jeho oblíbenci nebo ano, jeho přátelé, kteří tam žijí na té farmě. To znamená přátelé pozemští a pak jsou přátelé nadpozemští. Je někdo z těch jako pozemšťanů, kteří tam žijí s ním na farmě, kteří by byli jako účastně těchto kontaktů, to znamená, se dá říct, že Billy Mayer a teď třeba Franta, Pavel, Maruška. Ne, tak toto není, to je dobrá otázka, takhle toto není, protože ty kontakty probíhají face to face Billyho a té jeho kontaktní osoby. Ale ti lidé, kteří teď tvoří tu figu, to společenský figu, jsou svědci toho, že některé někdy viděli, jak přilétají lodě. Jako takové ty nepřímé důkazy tam jsou. Ale z Plejárany se může a s těmi z další z jejich federací se může kontaktovat jenom Billy. Takhle to Billy tvrdí. A nikdy nedošlo k tomu, že by při tom kontaktu byl někdo další. A to nějak vysvětlil? Proč to takhle je? Jistě, jde o frekvence lidí. Jo, jasně. To jenom on má takovou frekvenci,
že dejme tomu vysokou frekvenci, která těm jeho kontaktním osobám nevadí. Kdežto asi my dva, sice jsme dostatečně už duchovně vyspělí, nicméně asi pořád nedosahujeme takových frekvencí, které byly, kterým by jim nevadilo. A ty jsi konec konců psychotronik, že jo? To je jedna z tvých profesí. A nebo biotronik, jak kdo chce, no. No ale prostě my narážím tím, že jako vyznáš se ve frekvencích a ty nejenom jako v té biotronické, jako bych tě spirituální rovině, ale i v technické, po technické stránce, protože to bylo vlastně jeden z věcí, kdy my jsme se před lety potkali a já jsem tě viděl na festivalu Miluji svůj život s těma různýma škatulkama, tak potkal se s Billy Mayerem a co jsi jako navnímal, jo? Jako třeba nějakou... Potkal jsem se s Billy Mayerem, byl jsem celkem šestkrát ve Figu, takhle ukážu na kameru můj průkaz. Takže... Ale on je Václave zelený, takže asi nebude vidět, takže já to dám takhle. Takže diváci nám to musí věřit, protože to bohužel prosvítá. Případě jsem platil příspěvky, jak tady vidíš. Hele, já vám to dosvědčím, opravdu mi to tady ukazuje a je to na zeleném papíru a je to Václavou. No a takže jsem se s Billym samozřejmě viděl osobně, několikrát za tu dobu pobytu, vždycky jsme tam pobyli týden, 10 dní a je to zajímavý člověk i v osobním životě. Nicméně dneska bychom řekli, že je postižen ADHD, to znamená jen u dětí bychom řekli, že je neposednej. Že skutečně je to člověk, s takovou životní energií, že mu málo kdo stačí. Tak ono konec konců v tom spirituálním nebo v tom našem exopolitickém světě. Myslím, že i Mary Rodwell to buď v té minulé nebo předminulé prezentaci, minulé to zmiňovala, že ty lidi, co jsou ADHD, tak vlastně někdy jsou špatně klasifikováni, protože není pochopeno jejich talent komunikovat. A já mám vnuka ADHD, já se z toho moc těším. A už tím asi kolik viděl mimozem ještě. To ještě ne, ale už do toho, postupně ho do toho zatahuju. No, ale pojďme dál. Takže je skutečně 878 kontaktů, to je skutečně číslo nevídané a vzhledem k tomu, že má 87 let, byli, tak není nikde řečeno, že je to konečné číslo. Že ty kontakty pokračují dál. A já jsem to tady dokumentoval takovýmhle snímkem, protože oni mu jednou půjčili do ruky takovou hračku, která se říká laserová pistole. Mm. A ten strom ve Figu pořád roste, tady vidíte. Tu díru. Průstřel, který nezarůstá. Můžete si tam strčit klací, když tam přijdete. To tam skutečně je. Takže to je vlastně jeden taky zajímavý důkaz. A teď pravdu, jo. No. Naprosto pravdu. Ty jsi to určitě viděl, strčil. Je to vyvrtaný? Ne, není to vyvrtaný. Je to krásně rovné hrany. Tak žádný stopy vrtáku tam tak nejsou. Je to spečený? Jakoby spečený, jako dalo by se říct, že je to i ze sklovatělí, jakoby trochu. Aha. No. Jakoby od laseru, no. Jo, že vlastně... Dneska už víme, co je to laser tenkrát v té době. No, vidíš, tak to je taky dobrá otázka, no. Která, jako víš co, já jsem zvyklý, lasery existují. Jak to bylo píše se rok 75, dejme tomu, nevím, kdy přesně došlo k tomhle incidentu, lasery v té době mohl člověk obyčejnej, ty nebo kdokoliv se dostat k laserovému něčemu, jo, laserový ukazovátko, obyčejný laserový ukazovátko. Nic takového samozřejmě nebylo tehdy,
a natož, aby to nějaký laser prostřelil strom, který nezarůstá, to já zdůrazňuji, to nezarůstá ta díra. Jo. Takže dneska máme tak silná laserová ukazovátka, třeba ta zelená. Která dokážu svítit na oblohu, samozřejmě. Svítit na oblohu a dokonce oslepujou piloty dopravních letadel. Mm-hmm. Jo, takže je to poměrně dost nebezpečný. Teda, jo. No tak to je asi k tomu, ale můžeme si říct, co to vlastně, jaký to má účel všechno. Přesně. Otázka je, jako, jaké je vlastně to poselství, nebo jaká je ta mise, kterou... Zatím jsme si řekli akorát, o čem to není. A teď si můžeme říct něco o tom, o čem to je. Především se to odehrává tady a teď, a skutečně to teď, já zdůrazňuji, protože ty kontakty trvají dále, aby nám pomohl zajistit přežití v budoucnosti. Aby nás probudil k duchovnímu vývoji. Aby jsme dospěli k míru na zemi. Což teda jako zrovna v této době teda sedí velice dobře, že jo, na nás. A zajistit dalších asi tak 800 let rozvoje a duchovního růstu. A především, aby naše země nebyla přelidněná, což už je, a k tomu se ještě dostaneme. A co tedy všechno je v kontaktech Billyho, můžete se dozvědět o původu vesmíru, tvoření jako zdroj všeho. Asi nemá smysl, aby jsme se dohadovali, jestli je to tvoření nebo stvoření. Ale to tvoření je tady proto, že to probíhá nadále. Můžeme se dozvědět o historii Země, věda, astronomie, reinkarnace. To by Robert Bernatovič rád slyšel tohleto. A lidská evoluce, duchovní vývoj, pozemská náboženství a tak dále. Tady vidíte další knihu. Pardon. Zase, kterou já jsem si přivez tedy z Figu. No, měl si otázku nějakou? Měl, protože jsem si říkal, že aspoň jedno z těch bodů bych se tě chtěl zeptat třeba o původu vesmíru. Jo, my mluvíme, akademická obec ti řekne velký třesk, Nassim Haramein, kterou máme, věřím, že všichni rádi, tak mluví vlastně o kvantovém vesmíru, o vesmíru, který je založený na fraktálech, to znamená všechno je do sebe poskládaný. Co je ta, vzpomeneš si, jako ta jejich stěžejní představa o původu vesmíru? No, samozřejmě si vzpomenu, protože opravdu oni mu říkají věci a někdy i byli ve své paměti teda, někde vzadu v podvědomí tyhle ty informace má, takže tady také není poprvé na této zemi, tak jako my nejsme poprvé. A ten původ vesmíru, mluví se o planetě Malona, která byla zničená, udělala velký zmatek v sluneční soustavě. Já jsem to porovnával s tím, co přináší Zecharia Sitchin ve svých textech z Sumeru. Je to trochu jinak, ale Billy určitě nemluví o tom, že sem přilétává nějaká planeta, která je tu jednou za 3600 let, jako to mluví Sitchin. Takže tam by... Ale ten původ vesmíru, dostaneme se k tomu, 251. kontakt Billyho, velmi rozsáhlý, je podrobně popsán původ vesmíru a kde jsme se my vzali na této zemi. Zajímá mě to, takže jsem zvědav. No, podívejme se taky. Tohle to jsou třeba informace 45. kontaktu a všimněte si toho jazyka, když jenom kousek přečtu. Semja se říká Billymu. Tomu má být rozuměno takovým způsobem, že člověk Země využívá svou planetu a loupí z ní základní energie pro život. V tom také z ní loupí podzemní ropu a plyn a nejrůznější rudy. To samozřejmě víme, tohleto.
A to se dozvěděl Billy v roce 76. Je to v tom 45. kontaktu zaznamenáno a doloženo například v mnoha věcech, ale tady já ukážu třeba. Tady vidíte zrůst zemětřesení. Ano. Tady další jiný graf z této Stanfordské univerzity. A to se týkalo čeho? A tady vidíte, jak využíváme svoji zemi pod nohama. Ano. My si hrabem pod nohama. A tím pádem porušujeme ten vnější obal země a sami si způsobujeme zemětřesení. Jo, takhle to myšlený. Jo, že tím, že vlastně těžíme nerostný bohatství, tak vlastně narušujeme to podpovrchovou stabilitu. Přesně tak. Jo, dokonce se můžeme podívat i sem. To jsou... Vulkanická činnost. Vulkanická činnost, máme teď, která, když se to zemi nelíbí, když do ní takhle vrtáme různě, tak občas teda nám to vrátí v nějaké sopce. Takže tohleto, dejme tomu, tenhle ten kontakt byl doložen v roce 90. Podívejme se na ten kontakt 251., který považuji z těch starších kontaktů za jeden z nejzásadnějších. Vývoj hybridů a lidí a zvířat, teda dneska už dokonce jsme dospěli tak daleko, že děláme hybridy lidí a technologie. Jinými slovy, v roce 95 kontakt číslo 250 nějaký setkání a oni mu vlastně jako sdělují, že lidé budou vyvíjet hybridní bytosti a zvířata. A dokonce, že už byly takovéto pokusy tady činěni vys starý Egypt. Samozřejmě. Tam se to dělá. No, nevím, asi se tady nebudem tak dlouho zdržovat, ale 95 byli opět předpovídá útok USA na Irák, v roce 2030 se to stalo. Dokonce prorokuje incident v atomové elektrárně blízko Lyonu. Také se to stalo v roce 2004. Takže asi rok předtím, teda 2004, 10 let předtím, to byli prorokoval. Tady bych se trošku zastavil. Jedno z hlavních témat, které byly a figu přináší, je přelidnění země. Plejárané nazývají naší planetu Terra. To počet obyvatel na Terře roste ohromným tempem. A teď se podívejme, co vlastně ty kontaktní osoby byly ho umí. Oni umí spočítat, kolik je nás na Zemi. A dokonce na jednoho člověka. Podívejte se, 2004 jsou první data. Já to prosvětlím takhle. Potom nedávno bylo publikováno, že je nás na Zemi 8,5 miliardy. Tak schválně, jo. Povídej dál a já se podívám. V roce 14... Podle Plejáranu to bylo už v roce 31.12. na Silvestra o půlnoci 2014. Takhle to pokračuje dál. A dnes 9,5 miliardy. To znamená dnes, ne, pardon, to jsem se splet. Na Silvestra 2023. No a když se podíváme na internet, tak tady jsou nějaký data z roku 2021 a tam se uvádí, ty máš 9 miliard a oni tady píšou 7,8 miliard, ale věřte Google, že jo? No ale proč je tohleto důležité? Protože podle Plejáranu ta naše planeta, oni samozřejmě znají i nejen svoji planetu, ale i jiné další. A
Oni říkají, že na naší planetě by mělo existovat asi tak 500 až 600 milionů lidí. Že ta planeta není schopná víc lidí unést. A hned si řekneme proč. Já vím, že tohle je velmi kontroverzní téma, protože podobně se vyjadřuje třeba Bill Gates a podobně a Světové fórum. Jenže to si představuje řešení přelidnění poněkud jinak. Tady vidíte například jeden ze snímků, kde je taky Dana Rašínová se mnou na výstavě, kde jsme měli takovou výstavku právě o přelidnění. A proč je to důležité? Nejen, že čerpáme čím dál tím víc zdrojů přírodních pod svýma nohama, řežeme si tu svoji větev pomyslnou, no ale taky nám začíná ubývat kyslík. Podle Plejáranů existovala už jedna planeta, která tak se chovala ke své základně, ty lidé se chovali tak ke své planetě, že v zásadě vydýchali všechen kyslík. A část se jich podařila zachránit. Mm-hmm. Ale jinak ta planeta skončila a ty lidé na ní také. Takže o tom se zatím nemluví, ačkoliv nedávno zrovna na jistém semináři jsme se právě zabývali tím, že kyslík začíná z naší atmosféry ubývat. Co je určitě pravda, a byl jsem toho přímým svědkem, z lodi jsem viděl, jak se plundrují prales v Peru. Těžební společnosti si to tam jako rozebírají, jak se jim zachce, prostě když dáš dostatečný úplatek na příslušné místo. Koupit pořádný kus lesa. Tak si prostě vytěžíš kus lesa a nikdo se tě na nic neptá. A takže tohle je samozřejmě špatně a souzním s tím, že tohle okamžitě zastavit, jako prostě není možný takhle jako drancovat matku zemi. A z hlediska prostě chápání to, jak vůbec má jako práce s energiema, tak velmi, velmi podporuji, aspoň v myšlenkách to, jak uvažuje Nassim Haramein a jak vlastně téma volné energie a toto všecko, protože to je řešení naší situace. On to v jednom rozhovoru nedávno říkal, že vlastně jako na to není dalších několik generací, na to je prostě maximálně pár let a když to nezvládneme, tak prostě z nás toho moc nezbude. Já bych k tomu dodal ještě to, že zdroje kyslíku jsou také na mořích a konkrétně v planktonu. A bohužel my zamořujeme moře a oceány plasty, mikroplasty, ty už jsou v rybách a nakonec jsou i v nás. Už. Bohužel, no. A nejsme zatím úplně plastoví lidi, nicméně ty mikroplasty už sobě máme a je to špatně. Ale popojďme dál. Dostáváme se k tomu, zatím to bylo poměrně hodně pozitivní všechno. To znamená, ukazoval jsem hlavně přínosy Billyho Mayera. Ale když si vezmete celou tu jeho historii a všechny kontakty, všechny knihy, které vydal, takže se objevují určité rozpory. A tomu by se chtěl věnovat teď. Je to opravdový kontaktér. Máme jisté pochybnosti o jeho tvrzeních, v jeho ufologických informacích. Já nejsem žádný fanatický zastance Billyho a snažím se vidět celý ten případ trošku z nadhledu. Billy o sobě tvrdí, že je jediný kontaktér s Plejáďany, potažmo Plejárany na světě. Víte, že Fred Bell, jak jsme si říkali před chvílí,
říká, že se setkává s Plejáďankou Semjase. Byli to popírá tohleto. Barbara Marciniak napsala knihy o kontaktech s Plejáďany. Dokonce člen FIGU Achim Wolf tvrdí, byl je jediný kontaktér fyzický i telepatický s jakýmkoliv mimozemskými rasami na světě. No. To je velmi odvážné tvrzení. A dokonce dodává veškerá tvrzení kontaktérů s jakýmikoliv mimozemskými inteligencemi jsou nepravdivá. Takže si udělejte svoji představu. Tady vidíte jako další knihu a zase další snímek. Další snímek, to je ten proslulý snímek nad skladem klád u lesa. To prostě se zdá z dnešního pohledu dosti nepravděpodobné. Desítky, či možná i stovky osob po celém světě tvrdí, že byli v kontaktu s mimozemšťany. Když budeme jmenovat, kromě těch, co už jsem řekl, James Gilliland, z Česka Miluše Drsková byla známá, dokonce i Ivo Benda tvrdil, že je kontaktérem, což teda Billy Mayer na přímou otázku popřel, že to není pravda. A někteří přináší i určité fyzické důkazy, nejen fotografické, filmové. To je jeden z nich. Mm-hmm. Jo. A ten tvrdí, že existuje více frakcí Plejáďanů, což bylo co vysvětlovalo. A byli poutá pozornost pouze na to svoje učení a na svoje Plejárany, potažmo teda Plejáďany, chceme jim tak říkat. Koneckonců můžeme připomenout rok zpátky, respektive 2 roky zpátky. Tonda Baudyš prezentoval o Plejáďanech. Ano. O Plejáďankách. On tam zmiňoval hlavně ženy. Ale vlastně je to tak, prostě jsou tady zjevně... No a tvoje konference, které pořádáš samozřejmě... Kdyby byl jediný kontaktér, tak by nebylo o čem mluvit. Tak by nebylo o čem mluvit, dělali bychom konference o Billy Mayerovi. A konec konců máme tady přes 25 tisíc fanoušků a já bych řekl, že minimálně každý druhý a možná každý se někdy tohle jako fenomenu dotknul. Jo? Že to je vlastně jenom o tom, jinak bychom si neměli o čem povídat, jo? Že jako něco nás k sobě táhne. No podívejme se na hlavní rozpor, který Beam i tedy Billy a Plejárané popírají existenci toho vojensko-průmyslového komplexu v USA a popírají první kontakt Eisenhowera s mimozemšťany. A zřejmě záměrně nehovoří o reptiliánech. Jen obecně potvrzují jejich existenci a jakoby programově odvádějí pozornost od těchto témat. Přičemž první kontakt Semjase v roce 1975, tam je obsaženo, měli byste se mít před nimi na pozoru, často napadají a ničí všechno, co se jim dostane do cesty, o šedivácích mluví. 424. kontakt s ptáhem v roce 2006. Je to special bulletin FIGU číslo 25. Tam se popírá jakékoliv hrozící nebezpečí ze strany mimozemšťanů. Já vím, že Stephen Greer, což je ti velice, velmi blízký, no. Velice blízké, tak říká víceméně to samé, že těch nebezpečných mimozemšťanů se nemusíme bát. Protože to vychází z toho, co jsme tady i zmínili,
že to je o rezonanci. Že je to, není to o tom, že by Greer říkal, že nic takového neexistuje, ale vlastně on to vede k tomu, že kam vy se naladíte, kam vy se napojíte, tam jste a vlastně ve světě, kde člověk je opravdu v těch vysokých vibracích, tam není konflikt, protože tam se to ani nedá. Jo? Tam se to nedá. No, únosy do UFO, velice populární téma, Karel Rašín by nám o tom mohl povídat dlouho, jako například to udělal na poslední konferenci. Nejprve ty únosy do UFO byly mnohonásobně potvrzeny, ale naprostý obrat, zase 424. kontakt v roce 2006, žádné únosy nebyly. Takže na tom vidíte určité rozpory, ke kterým dochází, když tento případ sledujeme dostatečně dlouho. Jinými slovy, když se ty, jakožto člověk, který to pozoruje opravdu hodně dlouho, myslím teď konkrétně Billy O'Meara, podíváš vlastně na ten jeho příběh v čase, cítíš tam opravdu, jako, že jsou tam nekonzistentnosti? Protože když vemu jenom jako protipol, třeba máme tady příběh Boba Lazara, což je člověk, který na přelomu 90. nebo 80. 90. let odprezentoval to, ano, já jsem pracoval v laboratořích Area 51, ano, já jsem dělal hokus pokusy na létajících talířích s antigravitací prvek element 115, a jeho příběh je prostě zapříč těch 20-30 let je konzistentní. Jo, on na tom nezměnil jediný slovo, co se tak jako vidí. Když vezmeš Billyho Mayera, jak to cítíš? Já si myslím, že ty jeho přínosy převažují. Že jsou tam drobnosti, které úplně nesedí. A tomu se ještě budeme věnovat třeba tady. To je ta známá pitva mimozemšťana. Všimněte si, že ta postava má 6 prstů. 6 prstů na rukou i na nohou. Proto jsem přinesl i tuhletu minikopii téhleté mumie z Nazca. Když se podíváte, má taky 6 prstů, jenže dohromady na 2 nohách. To znamená, má 3 prsty na nohou a 3 prsty i na rukou. Nevím, jestli to dostatečně vidět. Já to připomenu, najdete to vlastně na stránkách suvenir.cz a je to vlastně ten příběh nebo případ, o kterém jsme tady několikrát mluvili, a který vlastně pro média nebo pro veřejnost zveřejnil Jamie Mousan. Jsou to ty případy vlastně z roku 2017, kdy našli několik mumí právě na planině Nazca. To je ta největší. V předloňském roce vlastně vypovídal před mexickým kongresem pod přísahou, ano, že to jsou tedy opravdu, tahle ta mumie byla poměrně velká asi naší velikosti, ale já to vždycky říkám, tady, když uděláme tohle, tak každej ví, že jsme 5 prstáci. Ano. A máme 3 články na prstech. Oni mají 3 prsty a na nich 5 a podle z poslední konference, kde nám chvátal, říkal, že mají 6 článků. Mm-hmm. No, takže mně se líbila ta přesmyčka 5 prstů a 3 články a 3 prsty a 5 článků, tak dejme tomu, že to je 6. Ale prostě byli a plejárené popírají, že k něčemu takovému vůbec došlo a že to je postava dívky stěžená divnou chorobou, kterou nazývají protérie. No a tady vidíte ty hlavní otázky s rozpory, který nám to přináší, to sledování. Jo, drakoniáni, reptiláni neexistují. Šediváci neexistují. Únosy do UFO neexistují. Hypnoza nefunguje. Eisenhower nejednal, žádní ET nespolupracují s vládami a tak dále. Kruhy v obilí dělají pozemšťané. Ike Sitchin
a další vykládají nesmysly. Tohle to všechno je jako z dílny Billyho Mayera? Nebo ano, tady toho... vidíte knihu, kde se to můžete dočíst v angličtině. Jedna z mála knih, která byla vydaná v angličtině. To jsou odpovědi, teda otázky a odpovědi od Billyho. No, to jsou ty hlavní otázky. A ty další otázky z rozpory tady... Kenneth Arnold, Adamsky, že jo, havarované disky, vytvářejí snahu, aby jejich informace jsme považovali za jedinou bernou minci. Dokonce jsou zveřejněné takové knihy, jako je Dekalog a podle Plejádanu do Dekalog a podle Billyho, to je kniha, která je vydaná ve Figu. Co se dá říct o Billym? Billy skutečně je určitým mezníkem ufologie, protože ty jeho snímky a filmy vydané už v 70. letech jsou prostě nepřekonatelné. To je vysoce kvalitní důkazní materiál a dosti zásadní charakter informací, které zveřejňuje pro celé lidstvo. Například, jak to bylo s Ježíšem. Hmm. Talmud of Immanuel, ten vyšel už i v češtině. Přišla mi taková jako myšlenka, jo, nápad. 70. leta, řekli jsme si, že nemáme k dispozici žádný internet, nemáme žádný sdělovací médium, který by masově šířili tyhle myšlenky, protože to nebylo v módě. Bylo to vlastně, předpokládám, v době, kdy jako mluvit o tom, že ano, viděl jsem UFO, je spíš jako ha, ha, ha. No u některých lidí je to do dneška, tak jo? Já se s tím setkávám. Kolik si toho vypil? Často, že ano. Kolik z toho vypil? Ale řekněme, je to v době, kdy prostě to téma nějakým způsobem žije. A žije prostě proto, jak jsme si mohli mnozí přečíst, ať už knížce Mimozemštěné, nebo V den po rozvelu, nebo ve spoustě jiných knih od lidí, kteří, řekněme, byli takzvaně u zdroje. Protože to prostě tady nějak jako asi, jako ne asi, ale prostě to tady bylo, nebo je to tady s náma celý to století, nebo více jak století. A vlastně, jak říkal i v tom Den po rozvelu, tak, nebo zase někde po rozhovoru, prostě oni věděli, že to nelze ututlat. Prostě nelze to téma jako zdiskreditovat natolik, a aby vůbec nebylo, protože těm mimozemštěnům se nedalo říct, jako hele, tak už se nelítejte. Jo. Prostě do jejich agendy nevěděli. To ještě dlouho nebudeme umět. Jo. To, co mě tam běží, nebo mě tam přišlo, jestli by Billy Mayer byl vlastně ochoten sehrát jakousi zvláštní roli agenta, který by vlastně posloužil tomu jako mediálnímu boomu, protože to si myslím, že zafungovalo určitě. A konec konců ty si to teď sám jako akcentoval, jo? Že jeho příběh, ať už si můžeme říkat, že je takovej nebo takovej, způsobil, že toto téma se najednou stalo, wow, prostě tady někdo mluví s mimozemštěnou. Je to mezník ufologie zcela jednoznačně. Jo? Stejně tak, jak určitě můžeme mluvit, že s jedním z klíčových mezníků je rok 1947, protože to je incident v Roswellu. Ano. Jo, tak určitě dalším mezníkem může být třeba jako první kontaktér, který měl tu publicitu. A nebo ještě můžeme, ještě bychom to, pardon, pane Deniken, pan Deniken přišel a vlastně vzpomínky na... To jsou vlastně jako klíčové body v té historii, kdy nějakým způsobem došlo k jakémusi mediálnímu boomu i v intencích technických možností té doby. No, takže tohleto je prostě... Já to považuji za určitý mezník v ufologii a pořád ty přínosy Billyho převažují nad těmi rozpory, které jsme... A myslíš, že by byl vůbec jako reálný, že by třeba v tom mohly být nějaký, jako by jsme řekli, ještě nějaký hlubší tajný spolky, nebo mluvili jsme tady o templářích, nebo bychom mohli mluvit o třípísmených organizacích, nevím, co mají ve Švýcarsku, ale teď třípísmené organizace. Něco podobného. Něco podobného, jako mají v Americe.
někdo, kdo by řekl, hele, vybereme nejobyčejnějšího člověka, který prostě někde v zapadlé vesnici ještě prostě bude handicapovaný, aby jako to jo působilo důvěryhodně a teď vlastně on bude tou hlásnou troubou nějakého poselství a dáme mu k tomu ty důkazní materiály a tam samozřejmě můžeme, a teď to je jako, to berte prosím jako absolutní spekulaci, jo, jenom si říkám, jako kam až by se jako dalo zajít vlastně v té myšlence, jak lidem předat tu zprávu. Jo, neoddiskutovat. Ano, máš pravdu v tom, že mně připadá poměrně dost tragické a drsné, že Billy Mayer přišel o tu jednu ruku v Turecku při autobusové nehodě, kdy si tu levou ruku chladil. Mm-hmm. A druhý autobus prostě narazil do toho jeho. A že by ty mimozemská rasa došla až tak daleko, že dopustí tuhle tu věc. Jo, je to tedy dost zvláštní tohleto pochopit. A na druhou stranu máme tady příběhy, a i když třeba Billy Mayer na ně nevěří, tak příběhy lidí, kteří vypovídali o tom, že naopak jim mimozemšťané velmi pomohli a třeba je uzdravili z nemocí, který naše medicína řešit neumí. Ano, Billy Mayer v těch svých kontaktech samozřejmě uvádí spoustu věcí okolo zdraví člověka, okolo nemocí, okolo toho, jak se uzdravit a podobně. Vzpomínám si, na to člověk nikdy nezapomene, protože když jsme byli u nich ve Figu v kuchyni a tam bylo vždycky na stole mísa a tam bylo ovoce. A oříšky nějaké a tak dále. Přiletěl Billy, prostě vrhnul se na tu mísu, prohlédl všechny jabka a hrušky a to ovoce, jestli je v pořádku. Jakmile tam byla jediná tečka, už to šlo do koše. Prostě. Jak to? No, protože to musí být všechno zdraví a musí to přinášet tělu to, co má přinášet. Takže to je taková... To je taková moje vzpomínka dost výrazná na Billyho Mayera z Figu, když jsem tam pobýval. Jo, takže a podívejme se dál. Tady třeba v roce 79, to znamená 78 začalo Figu, 79 Plejárané nabízí kontakty z USA a navrhují Billyho Mayera jako představitele. To je odpověď na to, co jsi před chvíli říkal. Jo? A podívejme se na ten dopis, na podrobnosti toho dopisu. Tady bychom ho mohli přečíst, je publikován. Ale protože to není úplně vidět, tak dokážeš to jako zmínit, o čem to bylo? V zásadě tam šlo o mírový rozvoj na Zemi. A zdát se veškerých atomových zbraní a dalších. Tehdy USA to nepřicházelo v úvahu v roce 79. Mm-hmm. To byla studená válka, že díky bohu studená tedy. Teď už tady máme i horké války. A USA odmítly tyhle podmínky kontaktu. A ten 424. kontakt, o kterém jsem se několikrát zmínil, ten se odehrál v sobotu 17. června 2006, 17.03. Je to zásadní přelom v dosavadním přístupu k aktivitám mimozemšťanů na Zemi. Protože tehdy i Figu, i Billy připouštěli, že je počet vletů mimozemských létajících prostředků do naší atmosféry okolo 3000 ročně. Potom získali jakousi technologii, je vidět, že tato rasa Plejáranů zase není tak úplně vyvinutá natolik, že by
nemohla získat jinou vyspělejší technologii. O tom budu mluvit v tom dalším našem pokračování tohoto doufám seriálu. A ten 42, oni použili tuto technologii, aby se podívali do minulosti a zjišťovali, kolik těch letů skutečně bylo. A vyšlo jim, že pouze několik vletů za pár let. Mm. A tohle to popírá řadu kontaktů právě s jinými rasami. To je ten problém a tvrdí, že kontaktéři jsou manipulováni nebo přímo lžou. Únosy do UFO, nepravdivé informace, manipulace. A to bylo velký zklamání a velký prubířský kámen pro řadu příznivců, tedy i pro mne. To byl určitý zlom, který znamenal se zabývat těmi informacemi a porovnávat to, co bylo před rokem 2006, s tím, co je po roce 2006. A to jsou ty rozpory, na kterých jsme pracovali, hlavně Karel Rašín s Danou. A i pro mne to byl velký, velký zlom. Ale já aspoň se nesnažím byli ho naprosto zdiskreditovat a říct, že to je naprosto člověk. Pro mne převažují přínosy Billyho. A ty rozpory, které tam jsou a které nejsou vysvětlovány zcela dopodrobna a odbývají se tím, že je to manipulace a lež a podobně, není to úplně dobře. Ale když si vezmeme, že na Billyho bylo spácháno do roku 2003 21 atentátů, on teda všechny přežil, a to už ho jeho mimozemští přátelé skutečně ochránili. Ale tady vidíte ten kámen, to už jsem jednou ukazoval. Tady byli terčem jednoho z těch atentátů, který přežil. A je otázka, proč se to všechno děje? A komu vlastně to vadí, že... Co ten Billy říká. Mm-hmm. No. To je ten problém. On třeba říká takovou tu věc a já bych s dovolením ukázal ještě jednu knihu, která nebude zelená, ale bude černá. Takže bude dobře vidět. Bude. Tohle to je kniha OM, jako taková velmi zásadní kniha. Má celkem 77 kánonů. Nedá se říct, že by to bylo něco jako Bible, to určitě ne, ale tyhle ty výtisky nemůže mít každý a jsou to registrované výtisky. Já teda vlastním výtisk číslo 680. Takže moc jich na téhle zemi není. A tato knižka je, prosím tě, o čem? Co je to, když to tady není Bible, ale vidím tam, že jsou tam nějaký texty. Ano. Je to v něm, pro diváky, abyste věděli, to neukážem, ale to v němčině. Je to samozřejmě všechno v němčině. Byl tady jednou pokus přeložit určitou část do češtiny, malou část, ale dopadl velice špatně a figu to velice tvrdě stíhalo. Takže tuhle tu knihu jsem chtěl ještě ukázat, aby jsme si řekli, co v tom je. No víceméně to jsou ty přínosy Billyho v tom. Historie země, historie vesmíru a tak dále. Jinými slovy, knížka, která vlastně schrnuje to, co všechno se k němu dostalo přes ty kontakty. Ano. Do určité doby samozřejmě. Údajně už je nějaká další vydání. Jasně. A tohle to bylo vydáno
Tady to někde máme, ale nebudu to hledat asi někdy v 90. letech. Jasně. Ale já bych se soustředil spíš na ten výrok, který tady byli má. I myšlenky jsou činy. Uvědomme si, že i když jenom pomyslíme na něco, tak se to dostává okolo nás a je otázka, jestli to zůstává jenom v atmosféře naší země, nebo to jde i dál do vesmíru. A na tom si můžeme vysvětlit, že pokud tady třeba polovina lidí schvaluje současné vojenské konflikty, horké konflikty, které se dějou, a polovina je proti, tak je to asi vyrovnané, protože ty myšlenky jsou pro i proti. Kdyby se podařilo těch, jak se říká, chci válkové, chci mírové, kdyby se podařilo to dostat nějakým způsobem na stranu těch chci míru, tak ty myšlenky, když na to budeme myslet, aby se to stalo, podmínky, za kterých by se to stalo, je samozřejmě jiná věc, tak by to převážilo. To je podstata toho, i myšlenky jsou činy. Souzním. A Billy se jen usmívá. A jo, vidíš, tak aby jsme to ukázali, že se usmívá, zapomněl přehodit, ale souzním s tebou. A myšlenka je vlastně to, co vize, sny, a všechno vlastně to. Je to ten prvotní impuls, který dává tomu, aby jsme tvořili. A kolektivní vědomí je vlastně velmi důležité, takže a to je to, co tady neustále připomínám a bavili jsme se o tom tady i včera s Very, která žije dlouhodobě v Peru, bytě Češka, že velmi záleží na to, jak my jsme každý z nás vyladění, jak žijeme své životy. A to je otázka těch frekvencí. A to jsou ty frekvence. Pokud se dostáváme výš do těch frekvencí, nemůžeme akceptovat ty nejnižší frekvence, které se v zásadě řeší zbraněmi. Ono to ani nejde. Jo. Já i říkám, že na cestě k tomu, abyste, kdo si jako lamentuje nad tím, ještě jsem neviděl žádný mimozemštěny, ještě jsem se s nima nepotkal, tak já říkám, mnohem snáze se vám to bude dít, když opustíte pojídání živých organismů, stanete se vegany, nejdřív vegetariány a pak vegany. A pak třeba něco dál, ale jako rozhodně je to něco, co lidskému organismu uleví to duši, protože ty karmické zátěže se zabíjením zvířat, bohužel to tam jako dělá opravdu velkou paseku a je to znám. Jestli teda můžu tohleto zkomentovat, tak komentuj. My jsme určité organismy, které vyrostly na této zemi, potřebujeme určité množství živin a vegetariánství nebo dokonce veganství není pro každého. Toť zachovejme respekt tomu, že každý ať to má dle svého. Ať si to každý vyzkouší a zjistí, co je pro něj nejlepší. Já naopak žertem teda říkám, že až já přestanu jíst maso a přestanu pít alkohol, tak už budu s těmi frekvencemi hodně vysoko. Ale zatím se držím nohama na zemi. Tak, hele, úplně perfektně to máme načasovaný, přátelé, takže dotazy. Pište, dokud můžete, protože já otvírám prostor pro otázky, komentáře a k dnešnímu povídání, kterého se účastní přes 240 diváků. No, vida. Měl jsi obavu, že aby to vůbec někdo... Ano, měl jsem obavu. Aby vůbec někdo to sledoval, já si myslím, že dobrý. Já občas zapomínám na facebookáře, a tak já začnu jima. Ahoj, Svojene, stromu a fotografovi. Má dortová loď maximálně metr v průměru, to samý se týká fotky s traktorem, jak je lidé můžou, jak
pak lidé můžou téma UFO brát vážně? No, jako mám respekt ke každému názoru, i k tomuhle, který si teďko přečetl. A musím jenom zopakovat to, co už jsem dneska říkal. Že v roce 78-79 ty fotografie i těch dortových lodí a i ty filmy byly zkoumány velice podrobně. Nevím, jestli tento přispěvatel tedy také nějaké zkoumání provedl, ale to je jeho věc samozřejmě. Ale tenkrát, když byly ještě ty fotografie a filmy skutečně čerstvé a byly prozkoumány, tak to žádný podvrh nebyl. Nevím, proč by to dnes měl být podvrh. Tak samozřejmě to je, jak to říct, uměrně technickým možnostem, jak jsme o tom mluvili, tak tehdy to nebylo tak jednoduché něco nafalšovat. Neříkejme, že to bylo nereálné, to by nebylo fér, ale rozhodně to nebylo jednoduché, tak jako snadné. Že ty fotografie, i třeba přiznám se pro mě, od prvního momentu, co jsem je viděl, působí zvláštně. Nechci jako toho nějak vysloveně hodnotit, ale působí neobvykle. Prostě mají nějaký jako jiný náboj nebo chceš jako charakter. A teď bychom možná někdo musel jako vysvětlit to, co jsem se tě třeba ptal, na tu, ten problém s tou perspektivou. Jo? Že některé věci na těch fotografiích působí tak, že není vlastně možné si ověřit ty rozměry, perspektivu, protože to tam nějak funguje jinak. A teď zase na druhou stranu na obhajobu, co přátelé je třeba si připomenout, proč třeba i dnes, v dnešní době, když máte fotografie, teď budu brát ty skutečné fotografie, jakože někdo reálně... To už za chvíli nepoznáme, co je skutečné. Jo, co... ale ještě se držme těch, jakože opravdu někdo z vás, a já věřím, že naprosto poctivě vyfotí nějaký objekt na obloze a dejme tomu, že to trefíš, že to je opravdu létající talíř, ale ta fotka je rozmazaná nebo rozvostřená. No protože, jak mnozí vysvětlují, ty lodě se pohybují ve svým vlastním gravitačním poli, no, který způsobuje jako deformaci toku světla. Takže to nemůže ani, jako naopak někdo dokonce říkal, pokud někde vidíte ostrou fotografii, mějte se na pozoru. Ale proč to zmíním v případě Biliomeda, i ta hra s tou perspektivou může být právě vlastně ta deformace toho, jak působí to světlo, nebo jak ten pozorovaný objekt v kontrastu s tím pozadím. Ano, dnes se na to samozřejmě na fotografie a filmy díváme úplně jinak. Jako, jestliže byla publikována umělá inteligence typu Sora, která vám na větu, které jí řeknete, tak udělá video, nejen fotku, ale video, tak to byly představy, možná pro ty Billyho Plejárany normální, ale pro Billyho určitě ne. No. Takže já budu jedině rád, že každý skeptik, který se k tomu takto staví, nechť zkusí udělat s dnešními prostředky podobné fotografie. To je, jako myslím si, že je to výzva. Celko férová výzva. On začal v roce 1975, dneska máme 2024, je to 50 let. A máme na to lepší technické možnosti. Máme podstatně lepší technické možnosti, dokonce i doma, když se podívám na to, co ty tady máš. A uvidíme, tenkrát ale bylo jednoznačně řečeno, že to podvrhy nejsou. Dobrá, pojďme na další příběh nebo komentář. Tady Jiřina Mrnková píše, v roce 1995 jsme s manželem zhlédli létající talíř nad rybníkem Betlém u Mariánských lázní. Byl to 5-minutový pohled, vzdálenost asi 1 kilometr na nebi. Bylo to už na večer, nebe plné mraku a červánku. Zhlíželi s námi i další rekreanti.
Druhý den asi všem paměť vymazána, nikdo se o tomto zážitku nebavil. S tímto úkazem žiji už 28 let a bezpodmínečně věřím. No, jako to ani není otázka, to je tvrzení určité. Děkujeme za ten názor. Díky za to. A jako škoda, že nemáme nějakou fotku z toho, nebo film. 95, tenkrát už kamery osmičky byly určitě. Objevovaly se první mobily, už si vzpomínám, že 95 to a můžeme zkusit, jestli by třeba Karel něco nenašel, že bychom mu to přeposlali. Ale určitě, tohle nevím, pozorování u Mariánských lázní, nic určitě, mi to neříká. Určitě, jestli Jiřino nás slyšíš, tak tě moc poprosím, abys napsala na e-mailovou adresu ET, jako extraterrestriál, jako ET, mimozemšťan, @suvenir.cz a můžeme se poptat našeho kamaráda a kolegy Karla Rašína, který má přece archiv na setkání, jestli třeba tvůj příběh nezaznamenal někdo jiný. A uvidíme, co dále. A jinak moc děkuji za sdílení příběhů. Je to samozřejmě si vážíme. Pojďme na dotazy, které jsou z YouTube. To už vám budu moc, nebo komentáře, které vám můžu i ukazovat. Fotografii se věnuju asi od svých 6 let, píše Michal. Temná komora byla v koupelně. Po přečtení Denikana jsme zkoušeli vyrobit koláže UFO doma jen tak pro zvědavost. Přeložili jsme negativ krajiny negativem. Akorát nevím, ten komentář se tam asi nevešel celý, tak doufám, že to má někde pokračování, tak pak to dokončíme. Tadyhle to pokračuje. Vyfocenou kuchyň, talíře na bílém pozadí nasadili do zvětšováku zároveň a promítli na fotomateriál, vyvolali a pak jsme machrovali před holkama. No sranda, ale proskoumáním negativ by to prasklo. Jo, jinými slovy, přesně tak, no. Prostě dalo se to zjistit. Ano. Jo, že... Proto byly zkoumány negativy, které dal jak fotek, tak filmů, které dal byly k dispozici těm zkoumajícím týmům. Vzpomínám si, Václave, na jeden případ Hruška. Mm-hmm. Znáš to? On přece to bylo, myslím, že to je v té knížce barevné, je sklenice, tam je zavařená celá Hruška. No. A on tvrdil, že to je Hruška, která pochází z Plejád. Ano, mohl bych to najít? Protože je to v knize a přece létají. Ta fakta. Ale já jsem slyšel, že on nedovolil, aby to zkoumali. Ne, tohle to ne. To je pravda. Pač je ve speciálním nálevu a říkal, že jakékoliv odebrání vzorku by ten objekt zlikvidoval. Ale ty kovové vzorky k zkoumání dal. A ty kovové vzorky, zjistilo se chemické složení, nebo je to něčím neobvyklý? Je to, když tak zájemci se můžou podívat na figu org, na původní teda webové stránky. Existuje, tam se dostanou i do českých verzí těchto věcí. A tam jsou i výsledky těch analýz, se najdou. A protože toho materiálu je skutečně multum, tak je to třeba hledat tedy. No. Ale na vzorky kovů, vzorky mimozemských kovů najdete. Marcel Vogel, který byl hlavním člověkem v IBM, který to zkoumal, tehdy pracovník IBM, a prosím vás, to nebyl jenom tak nějaký člověk z ulice, ale byl to člověk, který vynalezl slabé magnetické vrstvy. To znamená, ty pomohl v rozvoji výpočetní techniky vůbec. Jasně. Byly disky, pásky magnetické a tak dále. Takže ten to zkoumal, opravdu potvrdil, že jsou pravé a potom měl z toho dost velké potíže. No, takže asi takhle. No.
Jasně, takže tadyhle nějaký komentář od Miroslava. My vnímáme svými smysly jen malou část toho, jak tento svět vypadá a jaká je skutečná realita. Ano. Tak s tím dokonce, dokonce se říká, že to je půl promile. Půl promile všech frekvencí, které existují tady kolem nás. A já k tomu vždycky dodávám, protože tohle to cituje často i Alex. Ano. Říkám, jenom ještě za předpokladu, že máš jako koncept toho, že to má nějaký hranice. Hmm. Ale jakmile připustíme, což jim vycházím z toho, tak jak prezentuje to vlastně koncept tohoto světa Nassim Haramein, že to nemá hranice, že to je nekonečno, tak vlastně tady se bavíme ne o půl procentech ani promilích, ale prostě... Ale na druhé straně je nám přeci v této realitě dobře. Jde o to, aby jsme se dobře cítili. Ale já k tomuhle ještě něco bych dodal, jestli určitě dovolíš. Ty frekvence, o kterých se většinou bavíme, jsou samozřejmě viditelné frekvence. Pojď k nám trošku blíž. Já utíkám. Trošku nám zdrháš ze záběru. Viditelné, to jsou viditelné frekvence, ale já bych chtěl krátce něco říct o akustických frekvencích. Určitě. Protože nebudu mluvit o těch nejnižších, naopak chtěl bych něco říct o ultrazvukových, to znamená vyšších než 20 kHz, které my už samozřejmě neslyšíme. Pravděpodobně psy je slyší. Tak na tom je vidět, že ten náš sluch není úplně ideální, ale byl jsem velice potěšen, když v knize Stephena Greera, kde je Utajená pravda, to není mimozemšťané, kterých jsem kmotren, za to ti děkuji, Suvene. A já děkuji, že jsi. Ale v té knížce, která česky vyšla předtím, jasně, tak tam Stephen Greer potvrdil to, co já už znám z Polska, kde jsem strávil 14 let, od pana Bzovského a od pana Vilka, že existují takové energetické stavby nebo kanály, které mají akustické frekvence vyšší než 1 MHz. Aha. A Stephen Greer potvrzuje v té knize první, která v češtině vyšla, že opravdu ty mimozemské lodi jsou stavěny právě v těch frekvencích hyperzvukových. Nikoli v ultrazvukových, ale hyperzvukových. Mm-hmm. Takže k tomu jsme samozřejmě ještě nedosáhli. Ačkoliv kymatika, neboli to, když se pouští frekvence určitá na blánu, kde jsou rozsypané nějaké piliny, tak nám to ukazuje určité obrazce. To už umíme. Ano. To už umíme. Ale vytvářet 3D objekty, tak k tomu ještě máme poměrně dost daleko. Na druhé straně ty ultrazvukové frekvence. Nedávno byl v Praze Sam Osmanagić se svojí přednáškou o pyramidách. Bylo to v Unitárii a tam potvrdil zcela jednoznačně, že to měření na špičce té pyramidy Slunce, té zatím největší pyramidy na světě v Bosně a Hercegovině, tohle je tedy v Bosně konkrétně, u Vysoka, nedaleko Sarajeva, tak ta frekvence toho paprsku, který vychází do dneška, vychází z té pyramidy, je 28 kHz. Jo, to je vlastně ten tvůj příběh, nebo příběh, který ty si několikrát popisoval, jak 28 kHz se zaměřili. Což je ultrazvuková frekvence, my ji neslyšíme tedy, ale ona jakoby pomáhá v nadlehčování, můžeme velice chytře říct, v levitaci. Tak já si tolik k těm frekvencím. Jasně. Zvukovým a nadzvukovým. Tak, ještě tadyhle doklikávám já. Nějaký další dotazy. Tady se někdo všiml, že mám hezký klobouk, ano. Létající talíř se stal mým ano, chápu. Kloboukem.
Ano. Zjistili jsme to až těsně před vysíláním, tak jsem říkal ano. Takže děkuji, jdeme dál. Jinak přátelé, pokud se vám dnešní vysílání líbí, tak doufám, že tlačítko odebírat a palec nahoru a píšete komentáře, protože jedině tak se to šíří dál. Jedině díky tomu tady můžeme všichni tady být a může to být svobodně šířeno. Takže vás poprosím, učiňte hned, abyste na to nezapomněli po skončení vysílání, palec nahoru odebírat a napište nám něco hezkého. Třeba napište nějaký svůj zážitek to o tom, jak jste se potkali s nějakým mimozemšťanem nebo jste blízký za blízký setkání jakokoliv druhu, protože ono to je důležité. Důležité je sdílet, nenechávat si to pro sebe. A tak já popojedu ještě a to je Jakub píše, až dojde k problému přelidní, tak je jejich země sama vyřeší. To... No, ano. Viděli jsme ty grafy, možná nebyly úplně zřetelné, ale musíme si uvědomit, že všechno, co vydobýváme ze země, tak tam nechává díry. No, my si podřezáváme svoji vlastní větev. Jo, něco na tom bude. Tak Michal, ještě jednou. Únos Betty a Berryho Hillových je jeden z mála, který beru za naprosto klíčový. Betty tam nakreslila přesnou mapu vesmíru, kde je i naše slunce pár let předtím, než byl publikován Gliseho katalog. Ano, to je hodně, hodně dobře zdokumentovaný případ únosu, o kterém jsem několikrát mluvil ve spoustě pořadů, ve spoustě vysílání. A Betty dlouho tvrdila, že to ten obrázek, který ona nakreslila, je obrázek toho systému hvězdného, odkud pocházeli ty únosci. A nikdo jim nevěřil až do té doby, než někdo si řekl, no ve 2D to není čitelné, pojďme to dát do 3D. A najednou zcela jasně z toho vypadlo, že to je hvězdná mapa hvězdného systému Zeta Reticuli. Ano. A tak se přišlo na to, že na tom něco asi bude. Ano. Proto je ten případ tak důležitý. Takže jdeme dále. Tak naše Danča, naše prodej, jak by se to prodává, naše knížky. Ahoj, Dančo. Knížky. Pane Václave, moc se ta kniha... Proč se ta kniha jmenuje OHM? Teď nevím, ne, teda. OM. Neboli, jo, OM. Ano, dobrá otázka. Je to OM, neboli... Ukážu na kameru. Já to dočtu mezi tím. OM FALOM MURADO. Jako přímou souvislost mantra s obrázkem knihy. Děkuji a pozdravuji. Já vím, že Danča se zabývá geometrií a vlastně zvukama a vůbec jako tou filozofií. Takže proč právě OM? Tohleto na té obálce... Trošku veš, prosím tě. ...je v tom plejaranském systému napsáno OM. A je to, nemůžu říct posvátná, ale velmi významná slabika, kterou plejáraní sdělují. Ale tak zápis je ala Indie a sanskrt, takže... No, mohli bychom... Já ti to pak můžu ukázat, že to tak jako sedí. Ano, je to možné a mohli bychom dokonce najít podobnosti mezi abecedou hebrejskou původní a abecedou plejáranskou. To bylo publikováno, to je jedna z věcí, která je publikována v Billyho textech. Mm-hmm. Zajímavé. A další komentář od Ama. Vraj mimozemštění rozstavili všetky jádrové zbraně na zemi. Co si o tom myslíte? Díky moc, Ana.
Nevím, jestli je rozstavili, ale rozhodně jsou velmi dobře zdokumentované případy, kdy je deaktivovali v případě USA a v případě Ruska to udělali obráceně, naopak je aktivovali do bojové pohotovosti a k odpalu, ale naštěstí v poslední vteřině, jak ve špatném americkém filmu, to vypnuli. No, je to tak, tohle to se skutečně dělo a vždycky nad těmi základnami bylo pozorováno UFO. Jak v Rusku, jak tehdy v Sovětském svazu, tak v Americe. A tyhle ty lidé, které Stephen Greer shromáždil, kteří nám to dneska tvrdí, jsou přímí svědkové, že se to skutečně dělo. A vidíte, že Billy se jen usmíval na tom posledním slajdu. Prostě v určitém věku už vám je úplně jedno, jestli vás někdo za něco bude postihovat. Musíte se vyrovnat s tou pravdou. A ta pravda musí ven. A proto ti vojáci, důstojníci, tajní agenti, které Stephen Greer, možná v té databázi, která má se teď objevit, ano. To všechno bude, tak těch svědků má skutečně hodně a jsou to hodnověrní svědkové. A nade mnou svítí knížka Mimozemšťané a tam tyhle ty příběhy, na to, co se ptala Anna, tak jsou velmi podrobně popsány. Takže pokud jsi to ještě nečetla, neviděla, tak navštiv e-shop.suvenir.cz a knížka je tam v nabídce. A může si o tom přečíst. A je tam vlastně jak ten ruský příběh, tak ty americký příběhy a jsou tam svědectví toho člověka, který jeho funkce byla Minuteman, nebo jak se to řeklo? Minuteman. No. Minuteman. Vlastně ten, který jako fakticky měl na starosti tu bombu na odpal a byl přesně v té situaci, kdy viděl tu loď, jak ty jsi to řekl, nad tím poklopem a vlastně konstatoval, veškeré hlavice najednou byly deaktivovány, nebyly takzvaně ready to go, neboli nebyly připraveny k odpalu a je tam jasně řečeno, oni nepřišli na to, proč to nefungovalo a co bylo úplně bizarní, že oni ty rakety rozebrali do poslední jako na jednotlivé komponenty a nenašli jedinou chybu. A přesto to nefungovalo. No a představte si, že tohle se děje na tajných základnách vojenských, jak to musí s těmi důstojníky cvičit prostě. Hmm. Já jsem nevoják, tedy já jsem nikdy na vojně nebyl. Ale tohle je, oni to nazývají ohrožení bezpečnosti. Myslím, že to naopak ukazuje, jak se ta bezpečnost dá získat. Přesně a já jen doplním, že to je ohrožení americké národní bezpečnosti, ano. Když si to přečteš do důsledku. Že tady nejde o žádnou bezpečnost, jako v řekněme, širším slova smyslu nebo ve veřejném zájmu. Jo. Je to bohužel jenom otázka nějakého ega. Takže Martina Pelesková a v Sokolově jsem vyfotila přes mobil nějaké objekty. Mohu je poslat, jestli budete mě chtít a kam. Takže znovu připomínám et@suvenir.cz, to je takový skladiště nebo místo, kam směřujeme všechny vaše příběhy a fotografie a je vždycky jednou za rok to procházíme a vlastně na základě toho pak já nebo Karel Rašín vlastně prezentujeme to vaše, to nejlepší, co se podařilo v České republice nebo v Československu zachytit. Takže budem za to moc rádi a Martině, no, děkuji za tuhle možnost. Tak tady je ale něco, to tomu budeš ty rozumět. Dzieky, Barzo, panu Urban i Suvené, píše Michal, takže pokus o polštinu. Michale z České republiky, ale děkujeme za připomenutí polštiny. No víte, to je dobře, děkuji za tuhle připomínku. Já jsem si uvědomil, že v poslední době
jsem jako byl člověk v pozadí za Robertem Bernatovičem, kterého jsem překládal. A říkal jsem si, ano, má zajímavé příběhy, ale my přeci máme také svoje příběhy. Tak. A vzhledem k tomu, že Robert Bernatovič má svůj vlastní YouTube kanál, kde má asi dvakrát tolik followerů, jako má tady Suhené, je to čtyřikrát větší země, měl by mít čtyřikrát víc, jo. A každý den od 8 hodin večer vysílá půl hodiny až hodinu a tam se můžete leco dozvědět, když rozumíte polsky. A já samozřejmě rozumím polsky, když jsem tam 14 let žil a jsem rád, že jsem mohl Roberta překládat, ale my máme také svoje příběhy a je dobře, aby jsme o nich mluvili. Dokonce Robert Bernatovič chce udělat něco podobného, co jsme dneska dělali se Suenem. To znamená o Billy Mayerovi pohovořit po online polsky. A živě. A po polsku, ano. Jasně. Takže přátelé, určitě sdílejte svoje příběhy, nejlépe třeba do komentářů pod tohleto video. Pokud někdo z vás třeba jste pracovali v armádě nebo v letovém provozu, tak tyhle příběhy speciálně zajímají samozřejmě mě i Karla Rašína, protože jako už jste mohli vidět rozhovor s panem Františkem nebo s panem Josefem, to znamená lidi, kteří pracovali v armádě, ať už v jednom případě to byl pilot, v druhém případě to byl radista, tak vlastně jsou to přímí svědci nějakých událostí. A já si myslím, že už je čas, že už je prostor, že už ta možnost tu je otevřeně o tom mluvit, protože i v Americe je to, už se to stává běžným, že lidé, kteří byli v těle z těch profesích a už to třeba jako prostě tu už jsou dávno v důchodu, tak stejně jako pan František vlastně to pojal, tak hele, je mi 90 a jak dlouho tady ještě budu, nevím, ale bylo by škoda, kdyby ty informace zmizely. Ano. Takže se stejným přístupem bych apeloval na vás, milí diváci, pokud o někom víte, nebo pokud se nás přímo díváte, tak pojďte to sdílet, my rádi za váma přijedeme a popovídáme se o tom. A kdybyste měli třeba mít anonymitu, jako nějak se to vždycky dá zařídit, technické možnosti jsou a jako víme, jak na to. Takže jo, já chci tobě, Václav, poděkovat. Díky. Myslím si, že to bylo velmi přínosné a opravdu 270 lidí, to není málo. No, neočekával jsem to. Takže, milé jsme... To jsem v skutku nečekal. Jo, a ještě na poslední chvíli doskaku 272. Hele, než se rozloučíme, pojďme diváky trošku navnadit. Já si myslím, že to je příhodné. My jsme se domluvili, že vlastně uděláme minimálně další tři vysílání společný. Do prázdnin, ano. Že do prázdnin, pak si řekneme, jak dál. A že bychom vlastně vybrali další tři témata z tvýho archivu, který obohatíme řekněme novou dobí vhled. To znamená, nejde nám o to recyklovat něco, co už bylo řečeno, a jde nám o to vlastně podívat se na věci, které byly, ale vlastně nějakým způsobem se to vyvíjí dál. A pokud možno s nadhledem. Ano. A pokud možno samozřejmě s nadhledem. No. Ano, jako já nevím, jestli ty témata mám zmínit přímo. Ale já myslím, že můžem, pokud jsme se, já myslím, že jsme se shodli. Asi nejbližší bude téma, které je mi velmi blízké a je to takový exkurs spíš do minulosti, který se táhne až do současnosti a je to o určité mimozemské technologii, která byla zde na Zemi používána a umožňovala náhled do minulosti a do budoucnosti. Jo, to je jedno téma. To další téma, víte, občas se objevují informace tady v Čechách o tom, jak se zachytil někdy v roce 74, jestli se nemýlím, signál wow, jako jediný mimozemský signál.
a uvádí se americké zdroje nebo anglicky psané zdroje, chápu to, že ti lidé jsou nedozdělaní, protože o tomto signálu napsal knihu pan Ludvík Tuček 12 čísel z kosmu. Já jsem se s ním osobně setkal a mám určité informace, které nejsou běžné, které nejsou obsaženy v té knize. A pokud se nám podaří pana Tučka ještě zkontaktovat a bude ochoten vůbec o tom mluvit, možná, že bychom ho dostali i do vysílání. No a to další, to poslední téma před prázdninami by bylo o mých vlastních pokusech. Já jsem to předběžně nazval antigravitace doma. A představte si, že postavíte takový lehký modílek z balzy a z alobalu a z měděného drátu. Připojíte na něj napětí, které je vyšší než 15 kV a ten modílek vzlétne velice rychle do vzduchu. A můžete to nazvat elektrogravitace, dejme tomu. To antigravitace, o tom se teď hodně mluví, tak proč ne? A tam pořád si troufám říct, že těch přes 2,5 metru, který jsme s kolegou dosáhli na vzlet toho zařízení, kterému se říká lifter, je pořád nejvyšší dosažená výška v domácím prostředí. Takže o tom bychom chtěli pohovořit také. Tak jo, já se budu moc těšit. Já, přátelé, ještě jednou vám děkuju za vaši pozornost a pokud se vám dnešní vysílání líbilo, tak znovu připomínám tlačítko odebírat, zvoneček, abyste neminuli žádné z dalších vysílání, nejenom tady s Václavem, ale třeba i něco dalšího, co máme naplánovaný na celý měsíc. Sledujte stránky suvené.cz, protože v pravém sloupci najdete kalendář vysílání, kde jsou vypsané jednotlivé termíny vysílání, které postupně se budou objevovat na YouTube kanálu Suvené Universe. Pustám ještě tohle. A ještě jednou tady mám ukázat našeho usmívajícího se Billyho. A Billy se jen usmívá. A Billy se na nás jenom usmívá, což je velmi milé. A my se budeme těšit zase příště. Zase příště. Mějte se moc krásně a dobrou noc. Dobrou noc.